BIM je v rámci stavebnictví, v rámci toho dlouhodobého, vysoce rizikového podniku, je nástroj ke komunikaci. BIM je databáze všech informací, která slouží účastníkům procesu ke komunikaci. BIM je Building Information Management. To už samo o sobě jako říká, o čem to je. To je prostor pro management informací kolem výstavby. Nebo kolem stavby, abych nemluvil jenom o výstavbě, protože to může být vztaženo i k stávajícímu objektu. A takhle je to potřeba chápat. A v tom balíku je všecko. Je jenom potřeba to k něčemu přivázat, tak jsme se dohodli, že to budeme přivazovat k nějaký 3D informaci. Proto ten BIM je založený na nějakém 3D modelu. BIM je databáze, takže já k tomu 3D modelu přivazuju všechny informace, včetně těch cenových. A jestli je tam zavážu blbě, tam budou stejné chyby jako v klasickém projektu. A jestli tam zavážu dobře, tak tam bude správná informace. To, že mi ten 3D model pomáhá poměrně významně se líp trefovat do reality, to je druhá věc. Ale to je něco, co bych spíš řekl on flintu, a dokonce to říká pan Matyáš, on ježiný Matyáš z DI5, který bych doporučoval s tím udělat taky rozhovor, protože ten říká, projekt v BIMu stojí to samé, co projekt běžný. Proč? Protože když budu dělat pořádně projekt běžný, tak nepotřebuju ten BIM. A má pravdu. To, co se běžně dělá jako v běžných ateliérech, takový to, jak teď to přeženu, ale prostě v takovém tom 2D provedení, no tak prostě ten projekt tam jde ve 2D, vykvajzne se na dořešení všech souvislostí, takže mu to trvá kratší dobu a je levnější, než ten, kdo teda dělá v BIMu. Protože v tom BIMu prostě některé věci neuděláte, protože vám ty kolize z toho lezou a že vám to nedá. V tom 2Dčku se na to můžete vykašlat, kde to tam nikdo nevidí, že jste tam nechal voloviny. A je to jenom na vaší vnitřní zodpovědnosti, jestli to bude blbě nebo dobře. Takže BIM vás tlačí k tomu dělat ty věci dobře, protože vaše chyby jsou víc vidět. Účastníci stavebního procesu a BIM je téma samo o sobě a funkčnost BIMu je momentálně na bodu, jestli ze 100 stupňový stupnice bych vybral, tak je to na bodu 5. Jo, a takže tam tak ještě k cíli o jako kilometry, ale my se snažíme být, no myslím si, že jsme evropský za to, tak jsme špičkoví na trhu, jako opravdu. A to jak po stránce BIMu jako takového, tak po stránce BIMu v památkách, tak po stránce těch moderních technologií. My jako, a teď řeknu architekti, potřebujeme ke své činnosti na památkách mnohem víc vstupů, než běžní projektanti a architekti na novostavbách. My musíme mít těch vstupů jako ale násobně víc než kdokoliv jiný. A my jsme zvyklí vybírat si ty nejšpičkovější cesty. Ta poslední, co můžeme, samozřejmě teda prověřený, ale opravdu jako jdeme po tom maximu, co z toho dokážeme vyhlovat. A permanentně to zapracováváme, opravdu reálně to zapracováváme. To znamená, u nás to není tak, jako že někdo říká, já dělám BIM, my s tím BIMem opravdu pracujeme. A dovolím si tvrdit, že po Evropě s tím BIMem, tak jak s ním my pracujeme, nepracuje téměř nikdo. To jsou naprosté výjimky. A neplatí to jenom o BIMu, je to o skenování, je to o průzkumech památek, je to o obecném přístupu k té věci.
Víte, koho to nejvíc baví? Nejvíc to baví chlapy a nejvíc to baví Ukrajince. A ty šéfové, kteří sedí na těch zodpovědných postech, tak tím je to úplně jedno, protože jim to komplikuje život. Jo? A nevidí, co s tím, mají málo partnerů a nemůžou pořádně tendrovat a obtěžuje je to. Ten Ivan na té stavbě, když ukazujete to 3Dčko a ty informace, které on si z toho může odníst, tak mě se, tady jsme dělali ten Šumovský dvůr, tak tam opravdu jako tam stála fronta, teďka přeháním Ukrajinců, ale prostě dělníků, každý ráno se stála fronta na ten počítač, aby se ty lidi podívali, co teda jdou dělat. Protože pochopili, že tady je ta, tuto ty cáry papíru, z těchto nepochopějí, neumějí s tím pracovat, vždycky jako, ale pane architekte, my to víme lepší, my to uděláme takhle. Tak mi toto 3Dčko, ono je to baví. Jako ten modílek, my jsme hračičkové, že jo, chlapi. Tak se šli podívat, jak to vypadá a pak dělali opravdu to, co ten projekt tam vymyslel. Nádhera. A nemusel jsem je k tomu nutit, tam to šlo bez potý pohrůžky. Ale jak přišel ten šéf té firmy, tak jsem prostě musel říct, a nezaplatím ti, když tam nebudeš pracovat. Tak. My jsme s tím vstoupili na staveniště a během prvního projektu jsme oproti našemu očekávání ušetřili 10, 12, možná 15% nákladových, jako trošku relativizovat tu vstupní hodnotu, se kterou jsme do toho šli, ale řekněme těch 10% 100% jsme ušetřili. Prostě přijde Ferda a vy mu dáte tu ten papír a přijde Pepa a dáte mu tu ten papír. A na obou dvou papírech bude namalovaná ta samá věc, jedny dveře. Jenomže vy mu to dáte v pondělí a tomu to dáte v pátek. No co se stane? Bordel. Zatímco když se oba dva budou koukat do jedné databáze a když už dojde ke změně, tak dojde jednou ke změně a oba vidějí tu samou změnu, vidí datum, vidí, co to je za změnu, kdo ji proved, všecko kolem toho potřebný, tak maximálně mají už ty dveře vyrobený, ale vědí, že nemají tady dodat, protože jako už dostali tu novou informaci. To je BIM. Všichni se koukáme na jednu hromádku. A v tom je i ta úspora, protože v momentu, kde se jakoby není potřeba, nebo není prostor, aby nastávaly diskrepance v komunikaci, no tak je to úspora. Nedodáme dvoje dveře, dodáme jedny dveře. To je důležité vědět, že Archicad je BIM. Archicad není 3D model, Archicad je BIM. Archicad a Revit a Alplan jsou BIM. Oni vás prostě jakoby nepustějí jenom modelovat. Oni vám prostě k tomu automaticky lepějí další informace a jenom na tom, jestli je budete mít správný nebo blbý. Takže prostě z Archicadu vám nemůže odejít něco, co není BIM. Jo, to je prima. Z Revitu taky, no už je to oholenější, z Alplan a Němeček, teda Alplan Němeček, jako je to jedna rodina s Graphisoftem, s Archicadem, tak Archicad, Alplan, to je BIM, plnohodnotný. A jenom o tom, jestli s tím budete pracovat dobře nebo špatně, ale vždycky vám z toho vyleze BIM.